Takže nyní vám ukážu v dalším videu, jak zesílit celou stopu, co budete mít vložené videa. Takže já si označím nějaký videa a vložím si na časovou osu. Můžeme to zvětšit, takže máme to skoro nějakých 10 minut. Takže když zkusíme jezdec, tak se nám pohybuje jenom první snímek a nedělá to nic. Nedělá nic jiného. Takže jsou dva způsoby, jak docílit hlasitost nebo změny hlasitosti celé časové osy. První můžeme ukázat je pravé tlačítko a zmáčkneme skupinu. Zde máme vytvořit nořený projekt. Tady si napíšeme název, takže napíšeme zoo. Dáme OK. Tím pádem se nám všechny vložené klipy, co jsem dal na časovou osu, udělají jako celek. A nyní můžeme chytnout zesílení, zeslabení a tím pádem si dokážu nastavit hlasitost, zesílit, zeslabit, prostě cokoliv potřebujete, tak uděláme najednou. A teď by každý jakoby mohl navrhovat, ale co se s těma klipama stalo, je, že se spojily. Takže pokud bychom chtěli upravit jednotlivé klipy, co jsme vložili, tak stačí jenom poklepat na toto video. A tady vidíme, to je nový film, co jsme si založili, a tohle to je vložený ten spojený ten klip. Takže tady můžete i zeslabovat, zesilovat ještě jinak oproti ostatním. A pokud si nějakou úpravu tady uděláte, nebo nějakou jinou, další, posunete, dáte tam nějaký efekt, dáte tam efekt, dáte tam nějaké další věci, co potřebujete. A abychom z tohoto zase vyskočili, tak najdeme na toto zoo, zmáčkneme pravé tlačítko a dáme uložit a nebo zavřít. A tím pádem se nám ty změny procitly v tomto okamžiku. Já jsem to dělal ještě jiným způsobem a to bylo tím, že jsem si vždycky tyto videa, tohle smažu teda, beru si znova, dáme na časovou osu. Tady už máme vlastně upravený ten. Dáme zavřít mezeru. Takže máme opět všechny videa a dal jsem si soubor uložit jako svazek. A tady jsem si napsal zo svazek. Uložit. A vlastně tím se stane to samý. Balíček projektů byl úspěšně vytvořen. A tady máme projekty. Balíček projektů. A tady se nám ukáže zoo svazek. Na ten pokliknem. A tento za svazek si vložíte na časovou osu. A zde už vlastně můžete fungovat s tím zesilováním a zeslabováním. Pokud chcete zase změnit, poklikáte na to a tady si můžete vytvořit libovolný úpravy a dáte zavřít.
Takže bylo vidět, že se nám to tam změnilo, uložilo tímto křížkem. Takže tímto způsobem dokážeme nastavit hlasitost na celou stopu. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Pokud chcete, můžete se stát mým odběratelem mého kanálu.